Já to říkám od začátku, že jsou to výtržníci. No nejsem já husa, že se mi to tak milosrdně nechá tábořit nadále, i když se mi to rozhodně nelíbilo. Já jsem vás kvapem hnát pryč. Však počkejte, tohle je naposled, co táboříte. Hlavně tady. Ale, třeba nebude takové halo. Nejprve si musíme dozvědět, jak to vlastně vůbec bylo. Viděli jsme stíny, víc nevíme. Měli jsme jako docela strach. No, není nic příjemného slyšet cizí kroky, když se za vámi plíží. Viděli jste, že kradl? Kdo to byl? Neviděli. Nevymýšlejte si. Také si to mohli ukrást sami. Jo, sami si budeme krást vlastní peníze. Tak se uklidníme. Uvažujme prosím pěkně od začátku. Já jsem tu nebyl, keď přišli. Idem zdechnout do kroviska. Autobus nás vyhodil až za město. K lesu jsme pak došli pěšky a hledali místo, kde se utábořit. Komáci mě žerou, to je hrozný. Tady nic není. Hele, šiška. Ty krásu. Tady je to pěkný. Hele, dokonce i s ohništěm. Už to chce jenom dřevo. A trochu poklidit, ale to bude pohoda. A kde si usteleme? Dal bych to sem, jenom to trochu smeteme. A nebudou tam pavouci? Chceš v lese? No. Neboj se, oni se tě bojí víc než ty jich. Jasně, tak jdem na to. Katko, nechtěla bys se zapojit? Katko! Ségra! No, co je? Nechtěla bys se zapojit, nevidíš, že vybalujem? No jo. No. To je paráda. A co budeme dělat teď? Ohýnek! Jo! Jdu na něj! Prosím tě, nespal se! Jak bude tento příběh pokračovat a co zapeklitého se v něm vlastně stane, uvidíte už 17. září v parku u Tří pávů v Kutné Hoře.